stojím a koukám se na jednoho brouka. Chcete toho vidět? Tak pojďte sem. Tady je ten brouk, já takhle si šahám. Vidíte tohohle brouka malého? Já mu takhle dám trošku trávy, aby dozrál. Teď zkusím něco podzimního. Tady si seberu trošku tohleho a semhle. Já se tady skrčím, tady je podzimní. Ty dětku, cinky, cinky. Ty jsi mě nenašel. Teď já se schovám do jednoho stroma. Ťukám, ťukám, ťukám. Já jsem Ivánek, točím se Ivánek. Točím, roztočím. Já si zahraju jednu babu směšnou.